Ahoj, já jsem Daniel Stříbrný, můžete mi říkat Danoha a připravil jsem si pro vás první díl našeho seriálu, který budu dávat na YouTube a bude to seriál o programování v C-Sharpu. Jako první aplikaci vám ukážu ukázkový Hello World. Jde o to, že si vytvoříme konzolovou aplikaci, která od uživatele zjistí jeho jméno a následně mu zpátky vypíše ahoj a jeho jméno. Tak a potvrdit OK. Vytvoří se vám projekt. První, co uvidíte, je tahle třída program. V ní máme už nadefinovanou statickou metodu main. Tuhletu. Všechno, co je tady v těch závorkách, je vlastně kód, který se provede hned po spuštění programu. Není tam žádná inicializace grafického rozhraní, ničeho, je to přímo samotný kód už vaší konzolové aplikace. Takže první, co uděláme, je, že zjistíme jméno uživatele. Nadefinujeme proměnou typu string, což znamená řetězec, do toho se ukládá jakýkoliv textový data. Jméno proměnění bude jméno uživatele a do ní dosadíme z třídy konzole. Je to třída pro veškerou práci s konzolovým oknem aplikace. Veškerý čtení nebo zápis do toho okna se provádí přes tuhletu třídu. My si najdeme funkci readLine, to znamená, že čte všechny znaky zadaný do konzole, dokud uživatel nezmáčkne Enter. Tak. To, co uživatel napsal, se nám uloží do proměnné jméno uživatele. Tak. A my hnedka to jméno uživatele vezmeme a zase přes třídu konzole, ale přes funkci WriteLine. To znamená, že napíše ten náš řetězec, co my chceme, a ukončí to novou řádkou. Takže napíšeme do uvozovek, tím se označuje string, ahoj, čárka, plus jméno uživatele. Tak, a to je konec. Ještě můžeme napsat před zjištěním jména uživatele nějaký text, který vyzve uživatele, aby tam to jméno svoje napsal. Zase přes třídu konzole, ale tento žádné přes funkci WriteLine, protože nechceme, aby to uživatelovo jméno bylo na dalším řádku, ale hnedka za naším textem, takže jenom write. To znamená, že ta funkce nám jakoby neukončí ten řádek, ale uživatel bude psát to své jméno hnedka za ten náš text. Takže píšeme zadej své jméno. Tak a mezi. Můžeme si to vyzkoušet. Buď stisknutím klávesy F5, nebo tady nahoře je zelený tlačítko Play. Program se nám zkompiluje a spustí. Tak, zadej své jméno. Dobře, zadáme jméno Daniel a napíše nám ahoj Daniel. Ale bohužel hnedka se nám to ukončilo, protože hnedka po výpisu vlastně toho posledního řádku konzole WriteLine ahoj plus jméno uživatele už není dál co dělat, tak se program ukončí. Tady za tou, do té poslední závorky už není žádný příkaz. Ale my musíme počkat, aby nás uživatel potvrdil, že vlastně si ty data už přečetl. To nejlíp uděláme tak, že tam zase dáme třídy konzole funkci readLine. A vlastně ta funkce bude čekat do té doby, dokud uživatel nezmáčkne Enter. Jakmile zmáčkne Enter, tak se aplikace ukončí. Tak, tady to máme, zadej své jméno. Daniel. Ahoj Daniel. Tak, a teď konzole čeká, dokud nezmáčknu Enter. Můžu napsat úplně cokoliv. Vlastně nic už ten program neovlivní, kromě Enteru. Tak. To je konzolová aplikace. Teď bychom si mohli vytvořit ještě
klasickou Windowsáckou okenní aplikaci. Tak tady vpravo máte Solution Explorer, takže přímo tady na to Solution dáte pravou, přidat a nový projekt. A dáme tady Windows Form Application. Tak, uloží se nám to k Solution Hello World a my tu aplikaci jenom pojmenujeme okenní Hello World. Tak, potvrdíme. Tak, vytvořilo se nám okno, na něj můžeme vkládat komponenty, ale první věc, my chceme, aby až začneme debugovat, se nám otevřelo okenní Hello World a ne ten konzolový Hello World. Takže tady na ten okenní Hello World pravým tlačítkem a tady je nastavit jako startup projekt. To znamená, že jakmile teďka zmáčknu F5 nebo tady to play, tak se nám pustí ta okenní aplikace, nikoliv ta konzolová. Tak, mám okýnko. Uděláme to podobně jako v té konzoli. Necháme uživatele, aby nám řekl svoje jméno a potom mu napíšeme ahoj a jeho jméno. Takže komponenta, tady přes ten toolbox se vybírají komponenty. Komponenta tu textbox je komponenta na zápis textu. Takhle je to klasický textový políčko. Tak. A přidáme tam ještě komponentu label, do který se nám napíše ahoj plus uživatelovo jméno. A potom můžete buď přes tlačítko, anebo přes událost na tom textovém poli, když uživatel něco zadá, že se hnedka aktualizuje tohle políčko, anebo přes tlačítko, že jakmile uživatel zmáčkne tlačítko, tak se upraví tenhle text. My si zkusíme oba dva způsoby, takže přidáme i tlačítko. Tak. Label. Všechny komponenty doporučuju si přejmenovat, protože pak tam budete mít label 1, přidáte další, bude tam label 2. A podobně. 3, 4 a dál. Tady políčko name v závorkách. Je to vlastně vlastnost té komponenty a určuje její název. Ten se bude pak používat i v kódu. Takže doporučuju používat pouze písmena anglické abecedy, podtržítko, pokud chcete, anebo pokud oddělit víc slov, tak malý a velký písmena. Takže my si pojmenujeme tenhle label výstup a aby se nám to nepletlo s ostatními komponentama, tak přidáme ještě label, jakože je to textový výstupní pole. Tak, co ještě mu potřebujeme změnit? Tady text. To nechceme, to dáme prázdný. Vidíte, tady se nám to už změnilo, je to prázdný. Tak, teď tlačítko předěláme. Jméno nebude button 1, ale OK button. A text dáme OK. Tak. A textový políčko bude name, jako jméno. A textový políčko. Tak. Teď vlastně už stačí poslední věc, událost na to tlačítko, že když na ní uživatel klikne, tak se z toho textboxu vezme jméno a uloží se do labelu. Takže nejrychlejší cesta, jak vytvořit událost při stisknutí tlačítka, je dvojklikem na tlačítko. Přeplo nás to do kódu a vytvořilo nám to událost OK button click. Což znamená při kliku na tlačítko OK. Takže, první co uděláme je, že vezmeme jméno z textboxu. Takže zase proměna typu string, jméno uživatele, rovná se. Teď, protože komponenta je uložena na tomhle formuláři, tak použijeme klíčové slovo this. V
tom jsou uloženy všechny vlastnosti tohohle formuláře plus všechny komponenty, které jsou na ní. Takže naše textové pole se jmenuje name textbox. Tak. Zase tečka. A všechny vlastnosti vlastně toho textového pole máme zase tady. Mezi ně patří i vlastnost text. To je vlastně obsah toho textového pole. Tak. Teď máme v proměnné jméno uživatele uložený text, co zadal uživatel do textového políčka. Teď do pole, do toho labelu výstup, zase přes něho his tečka výstup label tečka text, což nám určuje text vlastně toho labelu, rovná se do uvozovek, jelikož je to string, ahoj, čárka mezera, plus jméno uživatele. Tak. Když to dáme zkompilovat, spustit, tak máme okenní aplikaci a sem zadáme svoje jméno. Moje jméno je Daniel, tak. A zmáčkneme tlačítko OK a napíše nám ahoj Daniel. Tak, to je skvělý. Ale teď bychom chtěli, aby se nám to textové pole, ten label s tím výstupem aktualizoval automaticky a nepotřebovali bychom stisknout tlačítko OK. To jde taky a celkem lehce. Takže, zase zpátky se tady přepneme do designu, jo? Tak, označíme si komponentu s tím textboxem. Tady jsou události. A najdeme tady text changed, což znamená při každý změně textu. Dvojitým kliknutím do toho políčka se nám vytvoří ta událost a přepne nás to do kódu. Tak. Teď zase musíme vzít jméno uživatele his name textbox.text a uložíme to do výstupního labelu. Zase s textem ahoj plus jméno uživatele. Tak. F5 nebo tlačítko play zelený. Tak a máme to. A teď můžeme psát a hnedka se nám to takhle aktualizuje. Můžete třeba napsat Dušan, podporuje to i český znaky, vlastně .NET je kompletně Unicode. Takže i v té konzoli není problém používat český znaky, jako třeba je v C-čku a podobných jiných low-level jazycích. Takže třeba Martin a podobně. No, to je tak pro začátek všechno. V příštím díle si ukážeme nějakou pokročilejší práci s formulářem, jak mu nastavit nějakou šířku, nebo aby se s ním nedalo takhle různě zvětšovat velikost, nebo maximalizovat, aby nám to nerozházelo rozložení. A nebo zase naopak, jak udělat rozložení, aby se automaticky měnilo podle velikosti okna, jak zakázat a povolit různý systémový tlačítka, jak změnit ikonu aplikace a podobně. Tak, já se na vás těším na další díl. Doufám, že vy se budete těšit i na mě. A to je ode mě všechno. Díky za shlídnutí a uvidíme se.